Dobrý den, dámy a pánové, dneska budeme mluvit o Vanese Bushovi. Je to totiž vydaná osoba, přezdívaná jako kuře, ano, je to tak, je velice nebezpečná. A jestli někde uvidíte, tak i hned volejte policii. Její fotku můžete vidět na naší obrazovce, takže dávajte. Mare, já si srandu, jak uznala malička, úplně mrtka, ale špína malá. Teď přišla mě domova, má to svůj starání, aby mi rák štrefil, štrefil. Či nemluv, po smrti si zpusti, fuj. Uiii!